Zdravím všechny příznivce cyklistiky. Máme za sebou 19. etapu na Giro. Sice nemáme náš pravidelný, jak jsme měli na Tour de France, naše pravidelné dojeto kvůli našim časovým možnostem, ale kvůli dnešní etapě jsme se rozhodli v takové formě netradiční nebo takové polodojeto news ji vytvořit, protože vítězství českého závodníka Pepi Černého z týmu CCC a i celá ta etapa komedie před startem během té etapy, nepěkné věci se děly, takže na to všechno se podíváme. Podíváme se i na to, kdo by vlastně Giro mohl vyhrát a vlastně i na Pepu Černého, kde by on sám mohl podepsat, protože jak víme, tým CCC po této sezóně končí a spousta jezdců nemá smlouvu právě včetně Pepi Černého a tady to vítězství určitě zvedlo tu jeho hodnotu na tom přestupovém trhu. Takže já jsem Honza Moravec, vítám tady Vojtu Růžičku. Dobrý den. A jdeme rovnou na to, protože já bych začal tím, tou nepěknou kaňkou. Jezdec týmu Viny Zabu, Mateo Spráfico, měl pozitivní dopingový test. Bylo to oznámeno, byl před etapou vyloučen ze závodu a ten nález byl po 12. a 13. etapě, látka Ostarin, která mimo jiné zvyšuje nárůst svalové hmoty, nějakou svalovou sílu, hustotu kostí, sílu šlach a vazu, takže taková větší odolnost toho těla. V pelotonu je to zakázaná látka, u Spráfika byla nalezena, takže tým Viny Zabu má takovou černou kaňku. U těchto prokontinentálních týmů to není první případ. Určitě si vzpomínáte na rok 2017, kdy tým Bardiani přišel vlastně o své dvě největší hvězdy, Stefana Piraciho a Nicolu Ruffoniho, kteří taktéž měli před startem Gira pozitivní dopingový test. A i pro tým Viny Zabu to není první prohřešek, protože v historii v roce 2013 v jejich barvách se na Giro objevil dopingový hříšník Danilo Di Luca, který měl v průběhu závodu pozitivní test. A nebyl jediný, protože Mauro Santabrogio, který tehdy vyhrál dvě etapy a v celkovém pořadí skončil devátý, měl po Giro taktéž pozitivní test a byl z výsledku vyškrtnut. Takže pro Viny Zabu je to taková černá, docela černá tečka, ne první, a snad se tým od toho bude distancovat a bude si to hlídat, koho podepisuje. Je to tak, je to prostě černá kaňka na tom letošním Giro, ačkoliv to nebyl ten závodník, který bojoval tam o nějaké etapové vítězství, tak i tak to bylo prostě. Je to pozitivní test, který přidělává těm organizátorům prostě další starosti. Teďka mají jiné věci, co chtějí řešit, co potřebují řešit. No a když už jsme tady u toho, tak přejdeme rovnou k té dnešní etapě, která teda my jsme původně, kdyby dneska nevyhrál Honza Josef Černý, tak bychom asi netočili, ale když už jsme u toho, tak to vezmeme všechno v celku. Takže ta etapa měla, jak už Honza říkal, mít původně 258 kilometrů, závodníci do ní odstartovali, ujeli 8 kilometrů, poté splity skol a etapa byla přerušena. Ten důvod, proč vlastně závodníci slezli skol, byl jednoduchý, to byl prostě protest. Proti tomu, že ta etapa byla zaprvé takhle dlouhá, rovnatá etapa, tranzitní etapa, což je až příliš dlouhá, asi tranzitní etapa, než jsme zvyklí. A za druhé pršelo a závodníci říkali, že to hrančilo i se zdravím, že prostě by měli několik hodin tak dlouhé kilometry absolvovat v tom dešti. Takový mluvčí údajně toho protestu byl Adam Hansen a naopak byly týmy, které chtěly pokračovat, a to byl tým Ineos a to byly ty prokontinentální italské týmy. U týmu Ineos je to docela zajímavé, protože tam to bylo možná i s ohledem na to celkové pořadí, jsme tady říkali. Určitě, protože když jsme viděli tu etapu přes Stelvio, Wilco Kelderman tam prožíval obrovskou krizi a myslím si, že 258 kilometrů dlouhá etapa v dešti, zamokrá, takže by ti jezdci vlastně prochladli, by Keldermanovi určitě nepomohlo a v té zítřejší etapě by ho, do té zítřejší etapy by ho to mohlo oslabit. Takhle byli vlastně všichni převezeni, ta etapa byla o 130 kilometrů zkrácena, takže o více jak polovinu a jela se na pouhých 124 kilometrů. Peloton vlastně tu etapu dojížděl absolutně v klidu, ale bylo pak i v záběru vidět, k tomu se dostaneme, že Tao Hart byl nemotivovaný a určitě by byl jeden z těch jezdců, nebo tým Ineos, nebo právě kvůli tomu tým Ineos byl ten tým, který určitě tu etapu chtěl objet celou, aby tím oslabil vlastně ještě tým Sunweb,
který by musel i kontrolovat z části tu situaci na čele, protože bylo víceméně jasné, že tým grupama FD, že tu etapu kontrolovat nebude a bude si přát co nejpočetnější únik, aby to ten únik vyhrál. Kvůli dresu, k čemuž se asi dostaneme, ale každopádně stalo se to, co se stalo. Jezdci zastavili, začali protestovat. Mauro Venni, pochopitelně byl bych, moje reakce byla úplně stejná, ohromně naštvaný, protože tady to je obrovská blamáž, co si na ně jezdci domluvili. Sám vlastně říkal, že to počasí ani nebylo tak strašné, aby musel být aplikován ten protokol o extrémním počasí a že nevidí důvod, proč by ta etapa měla být zkrácená. Navíc prý s ním nikdo to nekonzultoval, bylo mu to oznámeno těsně před startem té etapy. Takže opravdu velká, velká komedie a další taková černá kaňka na Giro, ale prostě já k tomu nemůžu říct nic jiného než Itálie, protože to je taková věc, která mě prostě k Itálii sedí, že se tam může toto stát. No za mě, já uznávám, že ta etapa byla trochu zbytečná, takhle v tom třetím týdnu dá tam 258 km dlouhou etapu. A na druhou stranu závodníci, když už měli takovýhle problém, tak vlastně dát tomu řediteli závodu vědět pár minut před startem je podle mě, to není to dobré řešení. A v danou chvíli prostě měli to vydržet, ačkoliv jako samozřejmě to se lehko říká z gauče, ale oni jsou profesionálové, jsou za to placení, takže já jsem v tomhle konfliktu jsem asi na straně Maura Venniho spíše. Taky se přiklání k Mauru Vennimu, protože třeba Milan Sanremo je o 40 km ještě další závod a jezdí se i v daleko horších podmínkách, takže nebylo to určitě správné řešení situace oznámit to pořadatelům pár minut před startem, že vlastně jezdci nepojedou a budou bojkotovat Giro, pokud ta etapa zůstane dlouhá. Mauro Venni říkal, prostě já jsem chtěl říct, že Mauro Venni říkal, že vlastně to bude mít následky ještě, že teď jejich cíle objet ty poslední etapy a poté se teprve bude řešit, takže my teďka ještě nevíme, co se bude dít a dozvíme se to asi za pár dní. Ale mě zajímá docela, co myslí tím, jako že někdo bude nést následky Mauro Venni, jestli jako nějaký z těch závodníků nebo týmový ředitel nebo kdo, a to se asi ještě dozvíme. Jestli chce potrestat Adama Hansena, tak možná pro ně jenom dobře, protože Adam Hansen už oznámil konec kariéry a že se zaměřil na triatlon, takže možná vybrali i Adama Hansena jako takového obětního beránka. Je to možné, každopádně to je jeden z těch zkušených závodníků, pelotonu nejzkušenějších. My jsme ještě napadli, že tam mohl být mluvčí, nás napadlo Vincenzo Nibali, jako takový ten mluvčí, ale toho jsme tam neviděli, to byl jenom čistě náš nápad. Ještě jsme zmiňovali třeba, kdo by mohl být mluvčí těch jezdců Diego Ulisse, ale ten tam také nebyl. Naopak, kdo se tam vyskytoval, byl Rohan Dennis, který ale naopak, jak vyšlo najevo, loboval za to, aby se ta etapa jela, byl na straně právě pořadatelů Gira. Je to tak. Takže když už ten protest jsem probral, jestli nasedli do autobusu, a ta etapa se zkrátila na 124 km a vlastně odstartoval se znovu. Vytvořil se únik, kde tedy k našemu, tady ještě mám fotku Maura Venniho tedy z toho rozhovoru někdy před etapou, a vytvořil se únik, kde tedy k naší radosti byl i Josef Černý, byl tam s ním například Viktor Kampenaerts, pak tam dojížděl další závodníci, a ten únik byl poměrně početný a bylo tam docela důležité, tam byly dobrý časovkáři, právě Josef Černý, právě Viktor Kampenaerts. A zajímavá situace se odehrávala za nimi, kdy tedy Bora se rozhodla, že potáhne tempo. Chtěla prostě tu etapu dovést do klasického sportu pro Petra Sagana, jenomže samozřejmě nikdo jí nepomáhal, protože to jsme už spekulovali se před etapou, jestli někdo pomůže. Ukázalo se, že ne. Dokonce i tým jako třeba Quickstep, kteří by mohli teoreticky jet pro Davide Bellerního nebo Alvára Hodeka, tam vyslali Ilja Kaliseho, takže ty taky neudávali tempo. A dlouho se Bora přetahoval s tím únikem na nějakých minuta a půl, minuta to vždycky skákalo. A nakonec to Bora vzdala, protože zjistil, že to prostě sama to nezvládne. Ten únik byl prostě hodně silný. Takže postupně mi bylo jasné, že únik vyhraje tu etapu.
Je to tak, protože vlastně z těch spurterských týmů Dekénik tam poslal Ilja Kajsa, aby nemuseli pracovat. Fernando Gaviria, mám takový dojem, že dokonce v závodě už ani není. Sebastian Molano asi ty ambice tady ani nemá, nebo tým UAE nepotřebuje nahánět ty etapy, už je tady vyhrál. A grupama FDŽ pro tu ta výhra početného úniku byla ideální scénář v tom ohledu, aby si podrželi ten bodovací trikot, který vlastně po dnešku už Arnaud Démare snad téměř nemůže ztratit. Zítra je tam sporterská prémie, ještě nějaké body budou v časovce, ale tam se nepředpokládá v té časovce, že by Peter Sagan sehnal těch 40, necelých 40 bodů, které na Démara ztrácí. Takže FDŽ si takto vlastně ohlídalo ten bodovací trikot a Peter Sagan i z Gira z té bodovací soutěži pravděpodobně odejde poražený. Ještě nepředbíhejme, může se stát cokoliv, i když nějaké pády nebo zranění určitě nikomu nepřejeme. Ale od FDŽ je naprosto logický krok a Bora se na to pak v polovině etapy také vykašlal. Ty lidi prostě tam došli, protože je tam i ten zájem u Bory na to celkové pořadí pro Rafaela Majku a teďka hlavně pro Patrika Konráda. Je to tak, každopádně ten únik tedy poté se, když už bylo jasné, že se zabojuje o etapu, tak ty nástupy tam rozpoutal Lachlan Morton. Každopádně na ten nástup se rychle zareagoval, ta skupina se rozdělila, tam se ještě několikrát útočilo. A 22 km před cílem nakonec k naší radosti přišel ten zásadní nástup, kdy tedy Josef Černý nastoupil a on jako výborný časovkář, který začal získat sekundu za sekundou. Ten náskok se docela rychle vyšplhal na nějakých 40 sekund. Tam za ním vedle tu stíhací skupinu především Ilja Kajsa, který se tam ještě vrátil zezadu. Pak Viktor Kampenaerts, třeba Zander Armé tam moc nestřídal, ale ta spolupráce jsme říkali, že probíhala docela dobře, že tam se nějak příliš netaktizovala. A přesto teda Josef Černý dokázal držet ten svůj náskok. Ke konci mu docházelo síly a bylo to ještě nakonec drama. Bylo to drama, protože my, když jsme sledovali tu etapu, já jsem sledoval Vueltu, protože jsem z ní pak psal článek, ale Vojtana mě napsal, Pepa nastupuje, tak jsem zapnul Giro a pak jsme si během toho dojezdu psali, že to vlastně není možné, protože když někdo takhle nastoupí samotně, tak ta skupina stíhací se většinou rozhádá a nesjíždí a teďka, jakoby to bylo na schvál, tak ta skupina spolupracovala naprosto excelentně, i když zbývalo 10, i když zbývalo 5, i když zbývaly 3 kilometry do cíle, tak se tam všichni točili, Ilja Kajsa, Viktor Kampenaerts si dokonce ty špice ještě protahovali, aby ukrojili ještě víc z toho náskoku. Naštěstí se jim to nakonec nepovedlo a Pepa Černý si dal pro životní výsledek, zasloužený výsledek, protože za ty výkony, které v posledních letech předvádí, je vidět, že ta jeho výkonnost jde postupně každým rokem nahoru a že vyzrává v toho skvělého komplexního závodníka, je výborným časovkářem v posledních letech, tady na Giro má skvělé výsledky a určitě zcela zasloužený triumf a pro tým CCC taková třešinka a BMC taková třešinka, takový bombonek za tím jejím působením v tom pelotonu. A je to jeden z těch závodníků, který jsme to hodně přáli a už dlouho jsme čekali na takhle velké vítězství na Grand Tour od českého závodníka. Vlastně naposledy se to povedlo Zdeňku Štybarovi v roce 2015. Před ním to 2 roky zpátky dokázal Leo Koenig a ještě jednou Zdeněk Štybar na Vueltě. A na Giro se naposledy povedlo v roce 2012 Romanu Krojcigrovi. Takže čekali jsme dlouho a dočkali jsme se nakonec tedy až dnes. Je to tak, takže Pepa Černý vyzrál a korunoval tu svoji kariéru, která je stále teďka na vrcholu sily, mu 27. A já bych se krátce podíval na to, odkud vlastně přišel, odkud se zjevil, protože Pepa Černý začínal hlavně v těch polských týmech, nejprve v roce 2012 týmu Vibatech, ale poprvé o sobě dal vědět v roce 2013, když mu bylo 20. Na závodě Giro del Trentino skončil druhý v úvodní etapě závodu, kde ho porazil pouze Maxim Bouet, ale pak, protože to byla dvojetapa, tak v odpoledne se jela časovka a tam Pepa Černý skončil 12., ale díky času získanému z té první etapy se oblékl do dresu lídra. Tehdy se o něm mluvil jako o velkém talentu, on ty výsledky měl, stal se i národním
šampionem v časovce do 23 let. A v týmu CCC pak zůstal až do roku 2016, ale poté mu vypršela smlouva a Pepa Černý přešel do naší sestavy, do našeho největšího týmu Elkov Autor, kde v tom prvním roce dělal solidní výsledky, vyhrál především Czech Tour, kde si podmanil i královskou etapu ve Šternberku, vyhrál okolo jižních Čech, ale ten průlomový rok pro něj byl rok 2018, kde byl naprosto k nezastavení, končil v top pětkách na významných závodech těch nižších kategorií, ale byl vidět, dovážel pro tým Elkov sama velká vítězství. Dobře se předvedl na vrchařském závodě kolem Slovinska, kde skončil sedmý v celkovém pořadí, byl třetí časovce a byl tam v konkurenci jezdců, jako byli Roglič, Urán, Pogačar, Majka. Skončit sedmý v takové konkurenci, opravdu obdivuhodný výkon. Hned na to navázal na domácí mistrovství, kde vyhrál jak časovkářský titul, tak titul silničního šampiona. A tady ty výkony mu pochopitelně vynesly návrat do týmu CCC, kde v roce 2019 podepsal smlouvu, objel své premiérové Giro, kde v závěrečné časovce ve Veroně skončil šestý a předváděl se dál, tak spíše se oťukával, ale to už ty výsledky přišly, protože hned na jaře, ještě před tou koronavirovou krizí, skončil celkově druhý na závodě kolem Mursie, kde ho porazil pouze Lennart Kemna a poté se stal národním mistrem v časovce a byl celkově druhý na závodu Tour Poitiers, kde vyhrál časovku a teď na Giro, už jsem říkal, dvě umístění v top ten, šesté, páté místo z časovky a teď ta vyhraná etapa, takže ta kariéra jeho stoupá prostě. Je to tak, já jsem teda poprvé zaregistroval v roce 2013 na Giro del Trentino, kde se ani mluvil jako o velkém talentu, pak trochu zmizel v úvozovkách, teda samozřejmě, ale v posledních letech opravdu stoupá ta jeho kariéra, musím říct, docela i rychle. A to, co přiváděl to na Giro, tak už jenom, i kdyby dneska nevyhrál tu etapu, tak se potom je jako velká část národa zaregistrovala za tyho výborné výkony v těch obou časovkách. A ještě uvidíme, co nám doufáme, že se nám ještě ukáže třeba v té poslední v Miláně. Ale když už jsme tady u Pepy Černého, jsme také shrnuli ten jeho kariéru, tak už jsme zmiňovali také, že mu končí smlouva. Tedy CCC, ten jeho tým vlastně úplně končí za prvé, takže ani smlouvu mít nemůže. Ale otázka, kam by tedy mohl zamířit? My jsme tady vybrali takové tři favority, asi jeden z nich takový hlavní favorit. My jsme vybrali pro nás teda tři favority, těch možností je patrně víc a jak už jsem říkal, po tady tom jeho vítězství ta jeho cena a ten zájem těch týmů o něj určitě ještě vzrostl, protože třeba příklad Bena O'Connora, který vyhrál tu etapu úterní středeční a okamžitě vlastně po Benu O'Connorovi sáhl tým až jedezer a do dvou dnů měl podepsanou smlouvu, takže doufujeme, že něco podobného se povede Josefu Černému, ale my jsme se tady právě bavili a vybrali jsme takové top 3 favority, kam by mohl Pepa Černý zamířit. A možná zhodli jsme se tak, že tím největším favoritem, možná trošku překvapivě pro vás, bude tým Circus Wanty-Gobert, který právě po CCC odkoupil tu licenci, takže je možné, že dost těch jezdců právě z původního CCC přejde do týmu Circus Wanty-Gobert. Circus Wanty-Gobert navíc potřebuje jezdce, potřebuje kvalitní závodníky, aby ve World Tour něco předvedli, což Pepa Černý rozhodně je a ukázal, že na World Tour je připravený a dokáže tam ty zkušené závodníky porazit. A navíc Circus Wanty-Gobert nemá podepsaných v tuto chvíli příliš jezdců a vítěz etapy Grand Tour by byl skvělé lákadlo pro ně. Jak už se říkal, asi hlavní důvod, proč jsme vybrali za prvé vstupy do té kategorie World Tour, nejsou tam zatím zase tak extrémně zvučná jména. Navíc to není žádné vzdálené prostředí, je to prostě tým z Belgie, který může být relativně i blízký tím prostředím pro Pepu Černého. A to, že mají, nemají, myslím, ani 20 lidí na příští rok podepsáno. A to v té kategorii World Tour je prostě málo. Tam jsou ty závody povinné objíždět té kategorie World Tour až na, myslím, že tým se může vybrat, myslím, dva nebo jenom jeden,
který může vynechat v tom roce. A každopádně je to málo, potřebuje jezdce a Josef Černý teďka ukazuje, že má prostě výbornou formu a proč ne? Podle mě je hlavní favorit tento tým, který pokud za předpokladu, že třeba už neměl podepsanou smlouvu před tou dnešní etapou, což je samozřejmě možné, my to ještě nevíme. A doufujeme, že ne, protože dneska si mohl vědět hodně lepší angažmá, než mohl mít. Je to tak, pro Vanty vlastně ta Belgie hraje, protože v Belgii dlouhodobě, že třeba Zdeněk Štybar, který by mohl pomoci Pepovi Černému s nějakou aklimatizací, mohli by spolu jezdit na klasiky, protože Pepa Černý ty klasiky v týmu CCC také objížděl. A hlavně tým Vanty Gober je hodně národnostně různorodý, takže to není, že by to bylo čistě belgické prostředí, jsou tam i Holanďané, je tam Estonec Reintaname, jsou tam Italové, Australán, Nor, Francouzi, takže to určitě není, že by tam byl jeden z mála cizinců, ten tým je hodně mezinárodní, takže by to určitě měl být jeden z těch, nebo pro nás je to ten hlavní favorit, ale pak, když se dostanu k těm dalším dvěma, tak jsme vybrali tým Alpecin Phoenix, že by se nám docela zamlouval k Matěji van der Poelovi. Je tam Petr Vakoč jako jezdec, který sice nemá podepsanou smlouvu, nebo není to oznámené. Doufáme a předpokládáme, že tam tu smlouvu prodlouží a v týmu Alpecin Phoenix by Pepa Černý také dostával ty poznámky na významné závody, především asi na jednorázovky. Určitě by tam dostal prostor jet na sebe, protože těch jezdců, kteří v Alpecinu teďka vyrostli, třeba Jonas Rickard, Tim Merlier, Dries de Bont, jezdci, o kterých se dřív vůbec nevědělo, teďka za poslední dva roky, co jsou v Alpecinu Phoenix, naprosto vystřelili mezi špičku pelotonu a i tohle to by podle mě byla dobrá adresa pro Pepu Černého. No, každopádně a navíc Alpecin potřebuje ještě víc než Vanty, protože ty jich mají, myslím, 12 na příští rok zatím podepsáno. Který sice nejsou v té World Tour kategorii, ale i tak 12 jezdců je poměrně málo. Navíc tam hraje to, že tam bude tedy Petr Vakoč, který nebo měl by tam být Petr Vakoč, kterým by tedy jakoby mohli navážet nějaké tam kontakty, mohli by spolu trénovat a tak dále. A takže pro mě jako Alpecin taky určitě dobrá varianta, ačkoliv teda u týmu Vanty se nám líbilo, že by to byl World Tour tým. Každopádně oba dva tyto týmy budou pro něj podle mě i prostředím hodně blízké. Mohli by být a my jsme pak vybrali ještě jednoho favorita našeho takového do třetice a to je tým Israel Startup Nation, se kterým tady je spojován hlavně Honza Hirt. A Israel Startup Nation je také ve World Tour, bude ve World Tour a pro příští rok extrémně posiluje, takže by tam Pepa Černý jezdil vedle jezdců jako Chris Froome, Sepp van Marke, Michael Woods, Daryl Impey, Alessandro De Marchi, jezdí tam André Greipel, Ben Hermans, Dan Martin, takže opravdu velká jména cyklistiky, vedle kterých by Pepa Černý mohl znovu jenom růst a nabírat další zkušenosti, navíc i v Izraelu. I Izrael dává těm svým jezdcům docela volnou ruku, takže by to pro něj mohlo být výhodné a navíc kvalitní časovkář se vždycky ujme. A jedině, co hledají proti, jsme se shodli těch, Izrael má už poměrně dost závodníků, to je tam už není moc prostoru pro ty přestupy, možná ještě jednoho, dva nové jména by mohly přivést Izrael, ale oni už mají těch přestupů poměrně dost. Na druhou stranu všechny ty přestupy jsou docela starý závodníci, Chris Froome, Daryl Impey, Dan Martin tam jezdí, takže to jsou závodníci, kterým už je poměrně dost přes 30 a mohli by třeba i sázet na trochu mladší závodníky do příštích let. Takže Izrael, to jsou ty naši tři hlavní favorité. Každopádně těch možností už nastínili je hodně, hodně víc. Ještě nás napadá třeba tým Dekény, který má trochu vazby na Českou republiku. Navíc tam jezdí tedy Zdeněk Štybar. Potom nás napadá třeba tým Bahrain nebo Aje Deser nebo Mitchelton. Každopádně to trošku tady už hodně odhadujeme. A samozřejmě není vyloučený žádný těch týmů z té nižší kategorie. Každopádně my jsme nejradši viděli tedy Pepu Černého v té nejvyšší kategorii, zvlášť po dnešku. Já jsem zmiňoval třeba Sunweb, Lotto nebo EF z těch týmů NTT v případě, že se udrží v tom profi pelotonu, také bude potřebovat nějaké jezdce, protože ten tým se jim také pomalu rozutíkává, ale k té pro tu kategorii
Tam bych těch variant za stolik neviděl, protože tam jsou přece jenom ty týmy hodně, hodně jako národnostně zaměřené, když se tam snad krom Alpecinu Fénix a možná trochu Archaic by měly být týmy právě jako třeba Total Direct Energy nebo Androni Giocattoli, tak to jsou vyloženě týmy, kde jezdí hlavně Francouzi, potažmo Italové, to samé Valonii Brusel nebo Sport Flanderen. To jsou zase belgické týmy, tým Burgos BH, Cacharural, Euskaltel, Euskari, to jsou zase čistě vrchářské španělské týmy, takže tam těch pravděpodobností za stolik nevidím. A oba doufáme, že by Pepa Černý mohl dostat to angažmá ve World Tour. Z toho důvodu se nám nejvíc líbí právě tým Vanty. Je to tak, protože, jak jsme říkali, tým Vanty potřebuje lidi. A když teda Pepu Černého opustíme, tak bych se posunul ještě k té poslední části, a to je, kdo vyhraje letošní Giro, respektive co nám nabídne ta 20. a 21. etapa. Protože 20. etapa z Alby do Sestriere, původně se mělo jet přes Col de l'Agnello, Col de l'Isoard a cíl právě v Sestriere, jenže zasáhla francouzská vláda, došlo k přestavění té etapy. A my jsme se na tu původní trasu přes Anjelo a Izoard strašně těšili. Ještě tady po té 258 km dlouhé náloži, která se tady nekonala. Ale teď tedy došlo k přeplánování trasy. Izoard i Anjelo vypadly a pojede se jenom do střediska Sestriere, a to celkem třikrát. Ten první výjezd, to je takové dlouhé, to stoupání má podle oficiálního roadbooku 31 nebo téměř 32 km a průměr 4%, takže to není nic tak náročného, tam je náročný až ten konec z těch posledních pár kilometrů, protože pak se sklesá a už se budou jezdit jenom okruhy a bude se jezdit na ten konec, na tu nejprudší část, která je vlastně na tom pravém obrázku ve výřezu. A na tu se pojede celkem dvakrát. Což by nemuselo být tak špatné, protože to je sice 7-kilometrový, ale poměrně prudký kopec. My jsme trochu zmiňovali, že nás mrzí, že se nejde například Finestre, jedno z těch opravdu těch mýtických stoupání, že už můžu pomalu říct, které je kousek od Sestriere, ale tady tam se z nějakých důvodů asi počasí vyjet nedá. Každopádně Sestriere, když jsem na ně koukal, není tak lehký kopec, jak se na první pohled může zdát. Každopádně klíčový faktor může být opět nadmořská výška, protože závodníci se budou celý den pohybovat ve výškách okolo 2000 metrů nad mořem, což je určitě každý metr nad 2000 metrů se tedy počítá, jak se tak říká. A tahle etapa prostě zaprvé tým Ineos nebude mít na co čekat, protože zaprvé musí stáhnout těch 15 sekund a ještě mít nějakou rezervu do té závěrečné časovky. Takže tým Ineos by už to měl rozjet na těch úvodních stoupáních a netroufat na tom, že třeba utrhne Kildermana někde až na konci, protože to jim nemusí vůbec stačit. I kdyby se třeba ta Hart oblékl toho růžového trikotu, tak v té poslední časovce se do něj může Kilderman vrátit, protože nám zatím ukazoval, že je lepší časovkář. Každopádně jsme říkali, bude to časovka v poslední den závodu a tam úplně nehrajou ty časovkářské schopnosti tak velkou roli, jako možná jak časovce na začátku. Každopádně Kilderman Harta tu dvakrát porazil v časovce, takže se dá čekat, že by na něj měl něco stáhnout i tentokrát. Kilderman je určitě silnější časovkář než Hart, jenže když jsme viděli tu etapu přes Stelvio, tak tam Kilderman ztratil, chvíli tam chytal druhý dech, jel si tam svoje tempo, ale pak mu došlo poměrně daleko před cílem a nádherně nám vlastně to celkové pořadí, které papírem měl vést o 3 minuty, tak nám ho nádherně vymotal, protože první trojka v 15 sekundách, první čtyřka, Peo Bilbao, určitě bych ho neodepisoval, ten ztrácí minutu 19. Nedivil bych se, kdyby Bahrain také něco vymyslel společně s Ineosem s úmyslem vlastně ohrozit to duo Sunwebu Kilderman-Hindley. Může se tam připojit k tomu i Joao Almeida, který ztrácí 2 minuty 16, ale s tím bych příliš nepočítal. Ten bych řekl, že zítra zase spíše ztratí, nebo bude rád, když to uvisí. Jenom doplním, když se tak teď koukám na předpověď počasí na zítra, teploty by měly být kolem 6-7 stupňů v Sestriere, ale nemělo by nám pršet a neměl by foukat nějaký silný vítr. Takže to je taková meteorologická situace, ale
Souhlasím s tebou, že Ineos nemá na co čekat, musí to tam rozjet, musí co nejlépe a co nejdříve urvat Keldermana a zbavit se ho, aby Dale Earnhardt měl šanci. Mě napadá otázka, jaká bude jejich strategie, protože co jsem udělal na Stelvio, tak poslali do úniku Filipa Ganu a Bena Swifta, tak mě zajímá, jestli třeba budou zítra se snažit dostat lidi do svého úniku, po případě jaká bude reakce Sunwebu, jestli bude ten únik si jich jestli chytat, nebo bude spíše šetřit cíly. Na druhou stranu, ta etap, všechny ty stoupání začínají až poměrně v té druhé polovině etapy, takže tam mít toho závodníka v úniku nemusí hrát takovou roli. A navíc ta hard, pokud bude chtít rozjet tempo, bude potřebovat asi lidi k sobě, kteří to prostě za něj udělají. Na druhou stranu jsem viděl, co převedl Rohan Dennis na Stelvio, což mě úplně jako hodně překvapilo, co tam předvedl, a byl to naprosto klíčový muž, a kdyby tam nebyl, podle mě tak dneska to možná tak těsné není a to hard ztrácí mnohem víc. Takže pokud se Rohan Dennis vyspí, tak jako se vyspal na etapě přes Stelvio, tak to může být opět důležitý muž, který tam rozjede to tempo a který může utrhnout tedy Wilka Keldermana. Každopádně ještě jsme se nebavili vůbec o Jay Hindley, a ten, který už prohlásil, že tedy prostě Kelderman je lídr, teďka současnou situaci je v růžovém, ale třeba tentokrát, kdyby opět Kelderman odpadl, jak by se Hindley zachoval, jestli by se třeba i vrátil, jestli by zkoušel se udržet s Hartem, případně mu nastoupit. Sám mě to zajímá, jak by to vypadalo, ty různé scénáře. Za mě já pochybuji, že by se Hindley vracel, protože i na Stelvio, když Kelderman odpadal, tak tam Hindley ho nechali, protože kdyby ho tam nenechali, tak Hindley se tam zasekne s Keldermanem a vypadne z toho celkového pořadí, úplně definitivně by spadl k někam ke 4 minutám ztráty vlastně na čelo závodu, nebo ale nečekám, že kdyby Kelderman měl krizi, tak Hindley ho stáhnou k němu, protože že Hindley vypadá opravdu skvěle po celou dobu závodu a byl by to on, kdo by do poslední etapy, kdyby Hart s Hindleym byli společně, tak by to byl on, kdo by měl růžový trikot. Takže by to zůstalo v Sunwebu, pak otázka v té časovce, protože s Hartem by měli být tak zhruba podobně. Mě spíš děsí trošku to prohlášení Ineosu nebo Harta, že pódium jim stačí, což by mohl být takový náznak nějaké neaktivity, ale podle mě těch 15 sekund je natolik lákavý rozestup, že to Ineos zkusí a podle mě najdou mocného spojence v týmu Bahrain McLaren, protože Peyo Bilbao jede takový nenápadný závod, ale určitě tam na to pódium cílí. A ani Peyo Bilbao není zas tak špatný časovkář, vlastně úřadující mistr Španělska v časovce. Je to tak, každopádně ta jeho ztráta není úplně malá, vzhledem tomu, že ty jak silně vypadal především Hindley s Hartem. Podle mě ještě, jestli se Hindley vrátí nebo nevrátí ke Keldermanu, případně závisí na tom, jak daleko přeci jen to stane, nebo jestli to stane, tak jak daleko přeci jen to stane. Protože kdyby se stalo už třeba na tom druhém výjezdu na Sestriere, tak asi se Hindley vracet nebude, protože se dá očekávat, že Keldermann by ztracil trochu větší porci času a spíše by Hindley v tu chvíli měl Sunweb se zaměřit na Hindleyho. Pokud by se to stalo na tom poslední stoupání, tak relativně by se Hindley mohl vrátit, protože by bylo měl by prostě limitovat tu ztrátu toho pro Wilka Keldermana, který má silnější časovku jednoznačně. Protože Tao Hart na Jaye Hindleyho najel minutu v té poslední časovce přes něco kolem minuty té 14. etapě. Jak už jsme říkali, samozřejmě to časovka poslední závodu, všechno může být jinak, ale asi papírově je Tao Hart lepší časovkář o něco a ztrácí pouze ty 3 sekundy, což je prostě nic. Navíc ta časovka je plně rovnatá, takže tam nebudou mít, nevejdou schopnosti, nebo žádný z těch závodníků ani nebude využívat ty své vrchářské schopnosti, a bude to čistě o té časovce. Takže bude to hodně zajímavé a těším se na to, ačkoliv je tedy škoda, že se ta etapa nejde v tom původním itineráři, jak jsme čekali. Navíc pak, když se posunu k té časovce, není skoro vůbec technická, je to skoro po rovině, jsem tam pár zatáček, až ten závěr je takový techničtější. A jak říká Vojta, časovka poslední den závodu je trošku něco jiného a uvidíme, jak tam kdo přijde s těmi, jaké kdo bude mít nohy. A já si myslím, že zítra ještě definitivně o celkovém pořadí rozhodnuto nebude. A
ty rozdíly sice třeba se tam nějaké utvoří, ale nebudou klíčové a všechno se rozlouskne až v Miláně. Je to tak, prostě žádný z těch závodníků není tak dominantní, aby tam dokázal pojďme někoho jiného nebo toho druhého urvat a tak, takovou porci času by bylo rozhodnuto už. A vážně se možná rozhodne až poslední den a možná se stane třeba i to, že se v posledním dnu bude převlékat, což určitě není vyloučené s danou situaci. A to je přesně to, co jsme od posledního týdne Gira chtěli vidět. Takže my se těšíme na tyhle dvě poslední etapy, budeme to sledovat a v neděli bezprostředně po dojezdu budeme nahrávat podcast Gruppetto, kde se na ten poslední týden Gira podíváme blíže. Chystáme pak i nějaký speciál na přestupy, kdo ještě nemá podepsáno, takže a kam by mohl zamířit, takže toho obsahu bude hodně. Navíc jede i španělská Vuelta, kde teda Francouzi také zatopili a zrušili tu etapu přes Turmalet, nebo na Turmalet, takže ale to všechno se dozvíte v Gruppettu. K dnešku bych řekl, že máme hotovo, takže já ti děkuju, Vojto. Taky děkuji. A já bych se s vámi rád rozloučil, popřál vám hodně zdraví a užijte si závěrečné dva dny Gira a radujte se z českého triumfu Pepi Černého. To určitě, protože stejně tak neopakuje a naschledanou.